Skupina Plastic People of the Universe se stala popudem ke vzniku Charty 77. Je paradoxní, že po 20 letech se to otočilo a mejdan Charty 77 na Hradě se stal popudem ke znovu vzkříšení plastiků. Akorát by mě zajímalo, jestli Charta 77 bude někdy hájit zájmy ročníku 77 a jestli tento ročník vůbec tuší, co to ta charta je. Ahoj holky, tato kapela se jmenuje Plastic People of the Universe. Jo, tak prazy jsou plastici, to nám tak scházelo, tak co ty na to? No počkej, co ti myslíš, to nám tak scházelo? No to je takový text, že jo, já si pamatuju, já právě nevím, jestli to napsala Hudka, nebo tak to neznám. To neznám. No, tak to jsem se nechyt, tak to promiň. Prší, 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 víc než vy se sluší. Je to samozřejmě pozoruhodná událost. No. My jsme vlastně v této sestavě nikdy na veřejnosti nehráli, takže je to pro nás důležitý především lidsky, že jsme se sešli. Tu kapelu jsem založil já se svými kamarády Jirkou Štovichem a Michalem Jednekem, s kterým jsme se dneska byli rozloučit v motolském krematoriu. Minulý týden zemřel. No a my jsme samozřejmě do toho nešli z jiného důvodu, než protože jsme chtěli frajeřit před holkama a elektrická kytara, prostě to bylo něco. Takže ty začátky neměly žádný jiný důvod a smysl, ač je nám to často přisuzováno. A všichni se bojí. Nebejde hrozný tvor, je to lepra nebo mor. Vlci jdou vzhor. I elektřina přestala svítit a plyn nechce od círky chytit. Brány se rozkřičily smíchy. Teď vracíme vlastně publiku to, co mělo právo slyšet nebo privilegium slyšet jenom pár lidí. Tehdy v tom roce 73, 74 až 75, kdy jsme hráli tyhle věci, které hrajeme z té vlastně, dneska se říká z první desky, které jsme hráli vlastně na pódiu jednou až dvakrát. Jo. Takže jsme udělali tu šňůru, aby lidi měli možnost ty věci slyšet. Jsme jako před tím turné tak předpokládali, že na ty koncerty budou chodit naši současníci a pamětníci těch 70. a 80. let. Opak byl pravdou, tak tam bylo pár, se vždycky krčili jako v rohu. A v podstatě na naše koncerty chodili lidi o generaci mladší, některý možná o dvě a věděli, o co jde. Po celý život budeš roztahovat klín. Aby v ní vešel podivuhodný mandarin. Budeš svůj šatší s marností a svým. Hledat budeš, kde je podivuhodný mandarin. A v hlavě hukot krve a v očích noční stín. Toužit budeš, aby přišel podivuhodný mandarin. Mnohokrát si budeš chtít pustit plyn, že zas to nebyl podivuhodný mandarin. Až vyčerpáš se 40, budeš celá hyn. Poznáš, že život je jen boží mlín. Já to necítím jako underground. Jako v podstatě, jak je to hraný teď, tak je to rock and roll, tak je to prostě Big Boss. Já
jsem nikdy underground nepovažoval za hudební směr. Underground prostě není hudební směr. Myslíš, že to je životní styl? Já si myslím, že to ani ne tak styl, ale spíš postoj ke světu. Je možný dneska tento postoj mít? No, samozřejmě, já si myslím, že jo, protože jako svět toho konzumu je, je přímo živnou půdou pro underground. Já jsem to byl spíš underground jako spíš tu minulost. No. Teďka jde o to, jestli děláme dobrou muziku, nebo jestli nás to baví, nebo tak. No. Já jsem svobodný člověk, já se nepotřebuji sdružovat v nějakém podzemí na nějaký ideje, na nějaký myšlence, na co už jsem dost starý. Underground by existoval v každé společnosti a vždycky existoval nějaký underground. A ty se cítíš jako součástí undergroundu teďko? No tak, cítím, ale vlastně to není důležitý. Jako měl by se člověk vyjadřovat tak, jak to cítí. Neměl by furt líst před kamery třeba. Jsme si před tím turné řekli, že o budoucnosti nebudeme mluvit dřív, než to skončí, tak jsme někde snad v Kopřivnici na hotelu svolali UVPP a tam jsme o tom mluvili, co bude dál. No, já jsem s Honzou Brabcem jsme se jmenovali jako levá frakce. To je pravý křídlo. Já levý křídla, ne. To levá frakce. Ne, my... Nebo já mám spíš takový dojem, že kdybychom třeba uvažovali o nějakém pokračování třeba dál, tak stavět to na stylu Plastic People 70. 80. leta je prostě absurdní a nesmyslný. Takže podle mýho názoru by to mělo jít dál, nebo by se tam měly prostě objevit v tom, nebo by ta věc měla nasáknout věci, které se prostě mezi tím odehrály. Až toto skončí, tak zasedneme a řekneme si, jestli jo, nebo ne. Zaprvé by tam museli být ty lidi jako Jirka, Vráťa, Honza. Musela být jedna podmínka, pokud by... No a potom by museli být nový věci, nový texty a prostě dělat tak, jak jsme to dělali předtím, že by to mělo nějaký postup, no. Já bych teda chtěl jít dál, ale chtěl bych jít jako jinak. Chtěl bych teda udělat krůček. A jak by konkrétně ten krůček měl vypadat? Nevím, jak bych to viděl. Mně tohle připadá moc takový ukázně. Já bych chtěl něco volnějšího, víc jako divočejšího. Nevím, jak člověk stárne, tak prostě hledá nějaký divočejší věci, aby nakonec neskončil u nějakých těch fláků, takových těch loudavých srandiček, aby to mělo nějak, aby to mělo šmrnc. No. Já bych celkem i byl pro pokračování. Funguje to dobře, věci. My žijeme v Praze.